Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde se dnes podíváme na problematiku antisemitismu v české literatuře. Ale nejdřív chci slavnostně oznámit, že jsme konečně dodělali nový merch. Zabralo nám to jenom rok. Vidíte ho teď na obrazovce. Máme trička v dámském i pánském střihu. Hrnky, poznámkové bloky. Odkaz na to najdete pod videem. A jelikož loni kreslil mravenečníka náš filozof Michal, který na potítku hostoval na několika podcastech o filozofii, tak letos nového mravenečníka kreslila naše biochemička Veve, se kterou jsem mluvil před asi půl rokem na podcastu o postmodernismu v exaktních vědách a o definici života. Takže pokud máte i loňská trička, můžete srovnávat, jestli se vám víc líbí český nebo slovenský mravenečník. Ale dobře, krátká reklama na úvod a teď už tedy antisemitismus, nenávist vůči židům. A to je samozřejmě téma spojené s celými dějinami nejen Evropy, ale v podstatě celého světa. A přestože dneska je to jedno z největších společenských tabu, což je, myslím, dané především tím, že holokaust je bez nějakých velkých polemik považovaný za nejhorší zločin v lidských dějinách, aspoň těch moderních, ale to neznamená, že by dnes antisemitismus neexistoval. Že? Podle Federace židovských obcí. U nás předloni došlo k největšímu množství antisemických incidentů v dějinách České republiky samostatné. A předloni to bylo, protože aktuálnější data buď nemáme, nebo se mi aspoň nenašel. No a těch důvodů je samozřejmě několika. Můžeme hledat vyníky prakticky na všech stranách všech možných ideologických barikád. Jednak tu máme staré dobré neonacisty, kteří mají antisemitismus zkrátka v popisu práce, že jo? Protože ta původní nacistická teze o židovolševickém spiknutí nikam nezmizela. A tak tu máme na jedné straně antisemitismus zcela očividný, dejme tomu americkou republikánskou kongresmenku a členku QAnonu Marjorie Taylor Greenovou, podle které způsobují požáry v amerických lesích židovské vesmírné lasery. Tady není moc co řešit. Ale pak tu máme i nacistický antisemitismus, mnohem méně nápadný, schovávaný za běžnými obavami o svobodu slova a tak podobně. Jo, a tom se projevuje už spíše mezi řádky a mnohem inteligentněji než pomocí židovských vesmírných laserů, které vás samozřejmě diskreditují v očích jakéhokoliv člověka s IQ vyšším než je pokojová teplota. No a ten chytřejší antisemitismus se tedy projevuje, dejme tomu tím, že lidi kritizují židovské podnikatele, jako je Georg Soros nebo Mark Zuckerberg, a snaží se z nich udělat nějaké zastánce tajné židobolševické konspirace. A takže, dejme tomu, Soros financuje genocidu bílých Evropanů, a nevím, Zuckerberg a jeho kolegové zase pomocí Facebooku potlačují svobodu slova pravičáků a konzervativců, aby tak umožnili nad, nadvládu internacionální levice nad světem. A tohle je samozřejmě mnohem zákeřnější forma antisemitismu než primitivní neonacistické hejtování židů nebo popírání holokaustu a podobné věci. Protože samozřejmě Zuckerbergovi i Sorosovi toho můžeme očividně vyčítat opravdu hodně. Takže je obtížné zjistit, kdy se jedná o dobře míněnou kritiku, a když už lidi jen trošku sofistikovaněji tlačí starý dobrý nacistický narrativ o Židech a bolševicích, snažících se kontrolovat svět. A podobný problém je, myslím, s kritikou Izraele. Protože máme zatracení hodně důvodů kritizovat Izrael jako politiku té země, ale zároveň je problém s tím, že se za tou kritikou opět může ukrývat nějaký širší antisemitismus. A tohle má i svou druhou stranu, protože je zároveň celkem snadné odpálkovat legitimní kritiku Izraele tvrzením, že je to antisemitismus. Stejně jako může někdo odpálkovat legitimní kritiku Zuckerberga, že, jo, že, je to antisemitismus. No zkrátka vyznat se v současném politickém diskurzu není sranda, ale to víte všichni sami, to vám nemusím říkat. A další problém je s tím, že svět by byl až moc jednoduchý, kdyby se antisemitismus omezoval jen na krajní pravici. Protože že obrovský skandál řešila taky britská Labour Party, kde stal antisemitismus, údajný, nevím, jestli to je prokázané, kde stal místo jejího předsedu, že jo, Jeremy Corbina, tedy nejvlivnějšího britského levicového politika. A kromě toho prostě musíme říct, že antisemitismus je taky hodně provázaný se slámem. Že? Tohle není nějaká moje islamofobie, ale tvrdí to mimo jiné, že Leo Pavlat, ředitel židovského muzea, a obecně to myslím není žádné velké tajemství. No a když už mluvíme o antisemitismu jinde než na krajní pravici, tak samozřejmě i na krajní levici je tenhle problém. O extrémně antisemické byly i komunistické režimy v minulém století. O tom už jsem dělal celkem dlouhý podcast na Patreon, ale v podstatě to můžeme shrnout tak, že jelikož že internacionální marxismus něco jako antisemitismus oficiálně nedovoloval, protože museli prostě přijímat všechny marxisti, tak se to zaonočilo tak, že nepřáteli nejsou židé, nejbrž sionisté. Což ale byla kategorie, do které komunistická propaganda zvládla nadspat v podstatě všechny židy. U nás se to projevilo mimo jiné v procesu s Rudolfem Slánským kde ti žalobci s velkou radostí využívali klasické stereotypy o tom, že Slánský je razavý a zrádný jako jidáš a tak podobně. No a samostatnou kapitolou by pak byl antisemitismus v komunistickém Polsku, kde se spojil ještě s typickým polským křesťanským ex extremismem a částečně i s nějakým sdíleným pocitem, že židé za války v úvozovkách ukradli Polákům pozici těch velkých obětí nacismu. Každopádně poválečný antisemitismus je téma, kterému se dneska věnovat nechci, protože přeci jen hlavně po roce 1989 už se z něj stalo skutečně tabu. V literatuře ho najdeme vážně jen v extrémních případech. Že Dejme tomu, u nás se hodně mluvilo o tom případu, kdy nějaké dva roky zpátky se objevila na e-shopech knížka Jedovatá houba, což je prostě jenom antisemická propaganda nacistická. Ale tedy já bych chtěl mluvit především o, o 19. století, Případně o první polovině 20., pokud to stihneme. Když se antisemité nemuseli skrývat za žádnými šiframi, jako to je dneska, nebo kdy to byl společensky při nejmenším přijímaný životní postoj. nejlépe vyžadovaný. A především v tom 19. století, tedy nejen společensky akceptovatelný, ale v podstatě mainstreamový. A jelikož tehdy mohli mít spisovatelé antisemické názory zcela neskrývaně, tak je přeci jen se na jejich teze z odstupu podívat a nějaké proskoumat. A tohle má, myslím, smysl právě už z toho důvodu, že předsudky se časem za stolik nemění, takže nám to, myslím, může pomoct poznat je i v té současné situaci, o které jsem mluvil na začátku. Tedy v situaci, kde antisemitismus nebo jakákoliv jiná forma šovinismu mnohem zákeřnější, protože je ukrývaný a šifrovaný. A abych na začátek nějak ilustroval to, jak samozřejmý byl antisemitismus v 19. století, můžeme se nejdřív přečíst citát Tomáše Garika Masaryka. O který samozřejmě proslul v rámci té tzv. hilz právě jako bojovník proti židovským předsudkům. A taky to za to od veřejnosti pěkně schytal. Takže cituji Masaryka z jeho hovoru z TGM, takže s Karlem Čapkem. Židů, těch jsem se bál. Věřil jsem, že potřebují křesťanské krve. A proto jsem si radši zašel o pár ulic, než abych šel podle jejich stavení. Jejich děti si chtěli se mnou hrát, protože jsem trochu uměl německy, ale já ne. Teprve později jsem se z Židy jakž tak smířil. A vidíte, po celý život jsem se snažil dávat pozor, abych nebyl k Židům nespravedlivý. Proto se říkal, že s nimi držím. Když jsem v sobě překonal ten lidový antisemitismus, panáčku, myšlenčapek, citem snad nikdy, jen rozumem. Vždyť vlastní matka mě udržovala v krevní pověře. Konec citace. Takže, pokud tohle čteme, dokonce u filozofa a člověka, který je celkem široce přijímaný jako nějaký morální vzor že českého národa, tak je to, myslím, krásný příklad toho, jak hluboce u nás i jinde v Evropě byl antisemitismus zakořeněný. A kromě toho v tom citátu Masaryk zmiňuje některé věci, které budou ještě dneska důležité, a proto jsem to četl taky, především ta křesťanská krev, kterou potřebují židé, a to, že si s ním chtěli hrát, protože uměl německy. A taky to, že Masaryk říká, že ho pomlouvají, že Židům nějak nadržuje, i když on se jen snaží být k něm spravedlivý. Nevím, kolikrát se mi stalo, že jsem řekl něco ve smyslu, že ne všichni muslimové jsou teroristi, nebo ne všichni domové kradou. A pak samozřejmě zákonitě následuje na sluníčkář, podporuješ islamizace Evropy, běž si žít do Iránu. To je prostě ta krása idiocie šovinistů, že vidí černobílá a nechápou, že věci jsou komplikované. Ale co už. Každopádně, než začneme zkoumat problémy českých spisovatelů židy, měli bychom se asi pokusit alespoň nějak nastřelit, odkud se celý problém vzal. Často se setkáváme s tvrzením i u celkem seriózních historiků, že se jedná o především náboženské napětí, nikoli etnické, a že lepší termín je antijudaismus. Protože už tamhle biskup Meliton ze Sart, který žil někdy mezi lety 100 a 200 našeho letopočtu, a byl to vynikající filozof a teolog mimo jiné se stavil kánon zákonních textů, tak on už ve svém díle o vztahu Pesachu a Velikonoc natvrdo obvinil z židy z takzvané dejcidy, z bohovraždy. a obviněvání židů z vraždy Krista se táhlo celým středověkem a věřte, nevěřte, v určitých kruzích se tohle užívá jako argument, protože si židé mimo jiné zasloužili holokaust. Jakkoliv je to zvrácené. A nemluvím o neonacistech jenom. Tohle jsem slyšel dokonce od jedné mladé křesťanky bez jakýchkoliv jiných nacistických tendencí. Jo? A ono se asi není čemu divit, protože argument o židovské dejcidě se objevoval u většiny významných teologů středověku i novověku. Mimo jiné u svatého Augustina nebo Martina Lutera. A katolická církev se toho narrativu oficiálně vzdala až v roce 1965, kdy vydal Vatikán dokument Nostra a etáte, myslím, který kromě dejcidy odmítl taky obecně antisemitismus zdůraznil společné dědictví židů a křesťanů. Nicméně rok 1965 je pořád ještě strašně blízká minulost. A mezi některými radikálními křesťany je, myslím, antijudaismus dosud živý a živený. Ovšem celý ten argument s dejicidou, bohovraždou, myslím, může sloužit jako pěkný příklad, opět na kterém si můžeme ukázat absurditu a zmatenost předsudku, ať už náboženských nebo rasových. Protože necháme-li stranou takové ty spíš vtipy, že, jo, že sám Kristus byl žid, tak u Deicidy nacházíme úplný základ veškeré systémové nenávisti. Sice snahu o jakési metonymické přenesení viny z jednotlivců na kolektiv. Tady máme několik případů individualit náležejících k nějaké skupině a na základě těch několika případů odsudíme celou skupinu. Taky klasika dodnes. Že? Definice šovinismu v podstatě. Vstáhněte si to na jakoukoliv jinou skupinu. Na Větnamce pěstující marihuanu, romské zloděje, islámské teroristy, blondiaté řidičky aut. Pro všechny tyhle skupiny samozřejmě existuje asi hodně celkem konkrétních případů, kdy se ten předsudek potvrdí, ale nemůžeme tu charakteristiku automaticky vztáhnout na celé etnikum či společenství, pokud teda nejsme naprostý idioti, kterých je samozřejmě plná společnost. A stejně tak, i kdybychom vzali evangelia doslovně, tak zkrátka Krista přímo zabili Římani, nepřímo farizejové, a Daf volající po jeho ukřižování už byl jen vedlejší produkt farizejských a římských politických her. Že? A i kdybychom chtěli obviněvat celý Jeruzalém té doby, tak prostě hřích se nedědí. Tedy opět, pokud nejsme náboženští fanatici. Potom hřích samozřejmě dědičný je. A teď nemluvím o hřích, to je zase jiná debata, kompletně teologická. Pravda ale je, že tenhle absurdní a fanatický argument se udržel v určitých radikálních kruzích dnes, Takže si dovedeme všichni představit, jakou moc měl ještě v hlubinách 19. století, kdy se u nás osvícenství teprve rozkoukávalo. A tam na nějaké české vesnici ještě vůbec nemělo šanci dorazit. Tam se prostě věřilo tomu, o čem mluvil výše Masaryk. Tedy, že židi na své rituály potřebují krev křesťanských panen a tak podobně. A opět tady zase všechno souvisí ze všem. Protože když už se věřilo, že židé zabili Krista, jednak to muselo znamenat, že mají nějaké nadlidské síly. Že? A když si spojíte nadlidské síly a boj proti Bohu, tak je samozřejmě očividné, že zatím musí stát Satan. Andělský nepřítel Boha, který Židům musel ty nadlidské síly propůjčit, aby dokázali na Mesiáše vyzrát. A jelikož když uctíváte satana, potřebujete mu samozřejmě obětovat lidskou krev, tak se věřilo tomu, o čem mluvil Masaryk, co se pak projevilo i v praxi, třeba v případě té Hilzneriády, kde byl Hilzner obviněný z vraždy slečny Hrůzové s odůvodněním, že potřeboval její krev na nějaký židovský rituál. A tak máme středověk plný různých obrázků, na kterých mají židi rohy nebo jim svítí oči a tak podobně. A zároveň se tohle opět používalo a nejspíš dodnes používá, že je ke zlehčování holokaustu, či obecně nepříznivé situace, ve které se židé prakticky po celé dějiny nacházejí. A ta logika je opět taková, že stejně jako Satan musí zákonitě prohrát svůj věčný boj proti Bohu, tak židé jsou nuceni pozorovat za trest triumf ostatních dvou tradičních náboženství protože muslimů a křesťanů jsou dohromady, nevím, 4 miliardy, zatímco židé paběrkují na několika promile světové populace. Zároveň ale myslím chyba chápat postavení židů je jen jako výsledek náboženských rozporů. Takže pověry o židech zabíjících jinověrce se táhnou až do antického, řecké a nejspíš ještě dál. No a těch předsudků týkajících se židů je samozřejmě mnohem víc. Zajímavé je, že já jsem v jedné zprávě o stavu současného antisemitismu našel devět hlavních předsudků, z nich některé už jsem zmínil, satanismus a a tak. A všech těch devět se objevuje i v moderní české literatuře. A navíc máme i jeden vlastní, související s národním obrozením, a tím, myslím, můžeme začít. Dobře, jak všichni víte, tak první polovina 19. století, částečně druhá, byla v českých zemích spojená s ideou národního obrození, které probíhalo jak v Nějškově, nazvěme to, tedy snahou distancovat se od Rakouska nebo od německého živlu, ale taky vnitřně, Tedy debatou o podobě českého jazyka, literatury, kultury nebo i politické orientace. No a jednou z těch vnitřních otázek národního obrození bylo, zda můžeme přijmout Židy zároveň za Čechy. Zda je vůbec možná představa Žida jakožto českého vlastence. Případně zde je vlastenectví u Židů nutnou podmínkou pro to, aby mohli být považováni zároveň za Čechy. A první vyloženě historicky zásadní okamžik, který tuto debatu vlastně nastartoval, byla 40. léta 19. století nevím přesné datum, kdy naši tehdejší páni zrušili segregaci židů, kteří si tak mohli začít stěhovat z get. A tak začalo docházet k situacím, které máme doložené ze vzpomínek mnohých obrozenských spisovatelů, kde jednoho krásného nedělního dopoledne dorazila do vesnice první židovská rodina, která si tam koupila malý domek, ale jenom na kraje vesnice do Doprostřed nesměli, zas tak slavné to s tím zrušením segregace nebylo. No a většina těch vesničanů, pro které představoval vrcholný multikulturní zážitek to, když si jednu za život vyjeli na trh do Bruntálu a viděli tam Poláka, tak ti samí lidé na vsi najednou začali každý den potkávat ty lidi s divnými účesy, kteří ani nechodili do kostela. A navíc byl problém i s něčím, o čem jsem tušem mluvil v díle o Franci Kavkovi. A sice, že na základě různých politických tlaků Rakouska byla naprostá většina židů v té době germanizovaná. přeznalost Němčiny byla pro židy nutná k tomu, aby mohli provádět jakékoliv úřední úkony prostě pokud jste nemluvili německy, nemohli jste se ani oženit. Jo a nevím, jestli to Rakousko dělalo vyloženě proto, aby Čechy a Židy odcizilo. Je to možné, jo? ale prostě taková byla realita. A o to komplikovanější byl pak proces asimilace. A jak jsem tedy říkal, tenhle proces postupného včlenování židů do maloměstského nebo vesnického českého života máme celkem pěkně zachycený jak v proze, tak i ve vzpomínkové literatuře, jakkoliv beletrizované. A je myslím celkem pěkné, že naprostá většina našich autorů se na židy pokoušela pohlížet smířlivě. A většina dochovaných vzpomínek, nebo většina dochovaných vzpomínek vypovídá o tom, že se spisovatelé pokoušeli od antisemitismu distancovat. No, I když samozřejmě některých předsudků se zbavit nedokázali, ale opět, tohle, o tom už jsme také mluvili několikrát, to už je spíš systémový problém. Ovšem, pokud jde o prózu, většinou je situace popsaná tak, že se přistěhuje židovská rodina Původní obyvatelé jsou vůči ní zpočátku nedůvěřiví nebo vyloženě nepřátelští, ale nakonec se ukáže, že Židé jsou lidi stejně jako křesťani a, město je nakonec mezi sebe přijme. No, krásný případ je třeba povídka Srul od Karla Klostermana, kde se v jistém šumavském maloměstě rozšíří úplavice a místní samozřejmě rozhodnou, že za to že nově přišetší židovská rodina. No, to je mimochodem jeden z těch devíti typických antisemických mýtů, že Židé otravují studně tak. No a v té povídce se místní rozhodnou vtrhnout do Srulova domu a rodinu náležitě strestat. Jenže když k němu přijdou a chtějí ho lynčovat, tak zjistí, že na úplavici umřeli skoro všechny Srulovy děti. Takže tu máme klasický až Shakespeareovský motiv, kdy až tragédie vyřeší spory mezi nějakými nepřátelskými skupinami. A tohle byla samozřejmě próza, ve které autor potřeboval použít nějakou dramatickou zápletku, ale v reálu zkrátka situace nejvíce pomáhalo to, když se noví přistěhovalci aktivně podíleli na vlasteneckém životě. Potom nebylo pro normální Čechy zas tak obtížné přijmout židy i navzdory náboženským rozdílům. tady máme opět celkem modelovou situaci ve vzpomínkové knize paměti posledního vlastence, ne, paměti starého vlastence od Josefa Ladislava Turnovského, který popisuje své mládí v sobotce, a zmiňuje, že když právě roku 1848 se tam přestěhovala první židovská rodina, tak se k ním nejprve místní chovali hnusně, ale nakonec je přijali. Což bylo ale dané především tím, že se rodina hlásila k české národnosti. Byli to vlastenci zapálení a pan otec Žid dokonce spolu zakládal vlasteneckou besedu a tak. Takže ostatně taky je vždycky nejlepší lak na předsudky, když se s těmi lidmi, vůči kterým předsudky máte, poznáte nějak blíž. Každopádně v reálu to samozřejmě nebylo tak snadné, že by se prostě asimilovali a byli přijatí na základě vlastenectví. Odlišná situace totiž byla ve městech. Nemluvě o tom, že spousta Židů se nadále držela v getech, ve více či méně dobrovolné izolace. Ono konečně, když vám jdou skoro 2000 let po krku, tak si celkem dobře rozmyslíte, jestli se chcete z křesťany z ničeho nic asimilovat. A taky sám Turnovský, který se ukázal být celkem přátelský a na některých místech se antisemitismu vloženě posmívá, taky on poukazuje na to, že jediná možnost asimilace je židovské české vlastenectví. A dále konstatuje, že to je bohužel celkem vzácný jev. A problém byl, že někteří významní čeští spisovatelé nebo novináři zkrátka ale nebyli ochotní přijmout dokonce ani židovské vlastence. A hlavně roli v obrozenských antisemických náladách měli dva možná nejdůležitější spisovatelé své doby. Jan Neruda a Karel havlíček Borovský. A pokud jde o Nerudu, tak jeho nechvalně proslulý traktát pro strach židovský mohl úplně klidně napsat Gables. Je to naprosto čirá esence antisemitismu. Je volně dostupný na internetu, můžete se ho všichni přečíst. Zabere to nějakých 15 minut. V podstatě to je ale jedna velká obhajoba teze, že Židi se nikdy nemůžou asimilovat v žádném evropském národě. A co je na tom asi úplně nejvíc zlověstné, je předmluva toho spisku, kterou napsal budoucí mladočeský politik Julius Greger, která je zakončena boltem s výrazněnými slovy. Otázka židovská musí být u nás rozluštěna. A Greger samozřejmě nepřišel s tuhle frází jako první. O židovské otázce a jejím řešení se mluvilo už od, od francouzské revoluce. To nebyl vynález nacistů. Ale myslím, že nám to ten nerudu v text dokáže pěkně zařadit do kontextu. A aby bylo mezi náma jasné, tak někteří nerudu omlouvají s tím, že psal vyloženě na politické rovině, což by se dalo spravedlnit. Že v politické situaci té doby skutečně čeští židé vystupovali spíš pro rakousky. Ale z jiných jeho textů je patrné, že on prostě židy pohrdal když později vyrazil na výlet do Jeruzaléma, popisoval tu testu následovně, cituji. Křesťan i Mohamedán zde židem opovrhují. Čtvrt židovská je také zde čtvrtí nejhorší a v ní bydlí nejhorší lidé. Mravní upovrženost, fanatická šílenost, největší bída je zde jejich příznakem. Sami cestovníci židovští to dosvědčují. Špinaví, ošklivý a nemocní plíží se ulicemi. Tmavé kučery jejich vlasů třesou se zimničně na bledých spáncích, potrhané župany vysí z nich jako z prsa jsou zapadlá, celé tělo jakoby klasalo do těch špičatých kolen. Ohyznějších židů a ohyznějších šatů jsem posud nebyl viděl. Jakoby svět z ošklivosti byl vrhl zpět ten hadr, tu zvadlou kůži a ten sešlý hnát. A následně kvůli vytvoření kontrastu a pointy popisuje Neruda, jak žijí židé mimo Jeruzalem. Cituji. Roztroušení světem stali se úmorem lidstva, co pejavice nejhoršího druhu nežijí nikde z práce své. Žijí z mozolu a potu cizího. Krev prasujícího lidstva musí sloužit k vyšperkování jich bohatých salonů. Jindy největšími, nejmocnějšími pány jsou v Jeruzalémě, kolebce svého národa, největšími bídáky. Konec citace. Takže ne, Neruda neměl vždy jen politické problémy, což by se dalo spravedlnit, ale byl to prostě celkem nechutný antisemita nemělo by se to myslím opomíjet. A tady ani nemůžeme argumentovat tím starým dobrým kliše, že tehdy byli antisemiti všichni, protože nebyli. Že? Očividně třeba ten citovaný Josef Ladislav Turnovský se antisemitům včetně Nerudy posmíval. A samozřejmě tohle se možná pamatuje i z povídek malostranských, že v té povídce o panu Orlovi symbolizují židé ty supy, mrchožrouty, kteří se začnou metaforicky slétat nad jeho obchodem, což symbolizuje tu prodavačovu brzkou smrt. Ale dobře, Neruda byl v tomhle smyslu praxprostý antisemita, což mimochodem není nemění na hodnotě jeho díla a na jeho vlastnické práci. Ale zajímavější byl případ Karla Havlíčka Borovského, který se na rozdíl od Nerudy pokoušel i nějak argumentovat. Jo, snad i v dobré víře. Samozřejmě to už dnes nemůžeme posoudit. A Havlíček se do téhle antisemitské debaty zapletl v souvislosti s tím, o čem se mluvil výše nebo spíš o čem mluvil Výše Turnovský, co Turnovský vyžadoval jako podmínku židovské asimilace, tedy v souvislosti se snahou některých židů prohlásit se za české vlastence a vlastenecky i jednat. No a tak třeba dnes už nejspíš zapomenutý židovský obrozenský básník Zygmunt Kaper vydal sbírku nazvanou lakonicky České listy a vyzývali ostatní české židy, aby ho následovali a jednali jako čeští vlastenci. Přesně podle turnovského imperativu. Jenže Havlíčkovi něco takového nejenže nestačilo, ale dokonce tvrdil, že židovský český vlastenec je oxymoron. Že člověk nemůže být zároveň žid a zároveň Čech. A opět s tím Havlíčkovým původním kritickým textem, kde kritizoval české listy Kaperovi, by nemusel být žádný problém. Nebýt jeho ideologie. Protože on tam zrazancí sobě vlastní tu Kaperovou sbírku totálně strhal. A opět to je naprosto v pořádku, protože ta sbírka je objektivně příšerná. Stejně jako byla objektivně hodně špatná většina českých sbírek z té doby. Že? Nám se dnes zachovali všichni ti Máchové a Halkové a Erbeni, jenže to byly jenom že jo, výjimky, byl ten vrchol české literatury té doby. A většina těch špatných básníků, včetně Kapera, zkrátka skončila totálně zapomenutá. Jenže problém byl v Havlíčkové argumentaci, kde to neodůvodňoval, dejme tomu, nedostatkem talentu, což by byl klasický argument té doby, protože nezapomínejte, skutečná literární kritika tenkrát neexistovala. Ale on to odůvodňoval tím, že kapér, jakožto žid, nemůže psát české listy, protože není vůbec schopný se do prožitku češství vcítit. No a opět, mohli bychom si citovat nějaké Havlíčkovy pasáže o tom, že člověk nemůže být zároveň židem a zároveň Čechem, ale nemáme asi úplně důvod. Tohle všechno je dostupné online. Na druhou stranu Havlíčkovi můžeme, myslím, přiznat aspoň to, že to nebylo asi antisemita, ale pouze antijudaista. Dobře, on tam píše taky to, že Čechem nemůže být ani muslim, anebo buddhista. Tedy že on spojoval češství s křesťanstvím náboženstvím. Nikoliv nezbytně asi s etnikem. Slovanským, nebo jakýmkoliv jiným. Zkrátka ale vidíte, že zatímco umírnění čeští obrazenci byli ochotní tolerovat, nebo se přáteli s Židy, pokud to byli vlastenci, a teďka mluvíme o obyčejných lidech, tamhle v sobotce, ale Nerudovi nebo Havlíčkovi Borovskému stačilo ani to. A na druhou stranu takovýhle přímý a nezakrývaný antisemitismus zase není tak moc zajímavý, že na něm není moc co interpretovat. Zajímavější je ale číst texty některých progresivně smýšlejících českých spisovatelů té doby, kteří se podobně jako Turnovský za antisemity nepovažovali, dokonce se pokoušeli do nějaké míry proti tomu bojovat. Klosterman by byl podobný příklad z těch lidí, které jsem citoval, nebo třeba Svatopluk Čech. Ale i v jejich dílech potom najdeme nějaké pasáže, kde které pěkně ukazují, jak důkladně byl prostě antisemitismus v té době lidem natlačený do hlavy. Přesně v tom stylu, jak o tom mluvil na začátku videa Masaryk a právě i v případě lidí, kteří zkrátka jako nebyli aktivní šovinisti, akorát prostě to měli naučené od rodičů a od učitelů a od společnosti. O tom jsem zkrátka mluvil taky už minule v souvislosti s kritickou rasovou teorií, že většina lidí nemá předsudky kvůli tomu, že by to byly špatní lidé, ale nevědomky a vlivem systému, ve kterém žijí. A pokud mluvíme o těch progresivnějších či tolerantnějších autorech, tak v jejich případě šlo o to, že oni nepodléhali těm absurdním židovským pověrám o otravování studní nebo rituálním zabíjení křesťanských panen, ale spíš měli zafixované některé stereotypy, které jsou sice méně škodlivé a nevedou přímo k antisemické nenávisti, ale přesto jsou to stereotypy, které nějak společensky škodí, pokud se udrží dlouhodobě v té kulturní paměti. Třeba Svatopluk Čech ve svých cestopisech věnoval celkem rozsáhlou pasáž návštěvě jedné polské židovské čtvrti a přesně, jak jsem říkal, úmyslně se vyhýbal nějakým přehnaným stereotypům. Naopak vyzdvihoval židovský smysl pro humor, ale přesto prostě nezapomněl zmínit, že židé jsou špinaví a kvůli zvláštnímu vzhledu je není možné zaměnit za úzovkách normální Evropany. A jak říkám, tohle nebylo myšlené špatně a nejspíš to zkrátka odráželo realitu, že? Opět. Důsledek nějakého společenského postavení polských Židů. Ale on je ten relativně nevinný postřeh o tom, že jsou špinaví, zkrátka opět přispěl do nějakého širšího negativního obrazu. A mimochodem, špinavý nebo smradlavý Žid byl jedním z oblíbených motivů nacistické antisemitské propagandy. No, o tom píší třeba Umberto Eco nebo Theodor Adorno, když mluví o protimluvech v nacistické řeči, ve které jsou Židé na jedné straně špinaví, smradlaví a ubozí, ale zároveň jsou bohatí. A okrádají křesťany a potají ovládají celý svět. Přesto ale ze všech těch autorů, které jsem si k téhle epizodě nečetl, vyznívá Svatopluk Čech relativně dobře. Vlastně jediný stereotyp, který šíří, je ta špína a OK, chtěl to být objektivní cestopisec, tak to zmínil. A v závěru bych se chtěl podívat ještě na tři texty, které ukazují další podoby českého antisemitismu. A shod okolností je všechny tři napsaly ženy. Dvě z nich velice slavné. Karolína Světla a Tereza Nováková. A v případě Karoliny Světlé, mluvím o jejich vzpomínkách na to, na, na dětství, kde tvrdí dokonce, že považovala Židy za vyvolený národ a že jí bylo líto, jakými ostatní lidé opovrhují. Ja, to mám tady taky vypsané jako citaci. Mnozí lidé každému Židu tykali a cokoliv jim z ruky vzali, to jim na očích zcela zjevně otřeli, jako by se byli báli tím se pošpiníti. Málo kdo zůstal na veřejné procházce se děti, přisednuli k němu na lavici žid, což ostatně jen výjimečně se stávalo. Neodvažovali se židé na procházkách svých mezi křesťany. Konec citace. A když poměneme to vtipné, že tykali židům lidé, stejně jako to dneska někteří dělají u větnamských prodavačů, tak tohle zní celkem dobře, že jo? Světlá popisuje pohrdání ostatních Čechů židy a říká, že jí to bylo líto. Jenže problém je, že tohle je celé podávané jen jako obraz její dětské najevity a dobrosrdečnosti. A poenta toho všeho je, že později spolkla světla hnědou pilulku a pochopila, že židé si to pohrdání a odpor skutečně zaslouží. Auč. A tak píše o sobě a své sestře následující. Cituji. Nepřestávali jsme obklopovat ji září mučednickou a věnovali jim sympatii nejvřelejší. Až jsme seznali, kterak, dosáhnu vše konečně kýžené svobody, ji užívají nemají se na mysli, než kterák by se obohatili a pomáhají se národ náš všemožně potlačovati, jako by nebyli nikdy sami poznali, co to poroba. Konec citace. A tak tu máme ve výsledku židy opět vykreslené jako zrádce národa, kteří národ zrazují kvůli penězům, kvůli své hamižnosti. A opět se nám vrací motiv Jiráše Iškariotského, tedy hřích, za který v Dantově infermu skončíte v úplně nejhlubším okruhu pekla, spolu se satanem Jirášem a Brutem, tedy lidmi, nebo anděli, kteří zradili svého chlebodárce. A samozřejmě stejně jako Ahasver nebo špinavý žid byl motiv zrádného jidáše oblíbeným prostředkem pozdější nacistické propagandy. A opět, když vidíte, že tyhle stereotypy šířily lidi jako Havlíček, Neruda nebo Světla, který pomalu to nejlepší, co mohl náš národ tehdy nabídnout, tak zkrátka pro nacisty muselo být relativně snadné proti židům velkou část společnosti poštvat, respektive využít ve vlastní prospěch už existující nenávisti. A velice podobný je potom i případ Terezy Novákové, především jejího textu z mého rodného domu, což jsou takové hodně beletrizované vzpomínky. Text na pomezí fikce a faktu, či možná prostě jen fikce vycházející do nějaké míry ze skutečné události. A ten umělecký zásah je v tom textu až příliš patrný. Vypravěčka tam vidí postavám do hlavy a popisuje jejich myšlenky nebo i situace, u kterých Tereza Nováková jako skutečný člověk nemohla být přítomná. A celá ta historka je o tom, že se do jejich sousedství přistěhuje, opět stejný motiv, přistěhuje se tam rodina židovská, židovského lékaře a jeho syn Hermann je úplně ukázkový český vlastenec. V podstatě je to tak dokonalý český vlastenec, až to zní trošku směšně. Cituji Hermannovo dokonalé vlastenectví. Jiskra, jednou vložená v srdce dítěte, rozdmíchala se dozrávajícím věkem jinožským ve žhnoucí plamen. Plným douškem sál v sebe sladké zpěvy nadčených českých básníků Kolára, Čalakovského, Máchy, Halka. S rostoucím obdivem četl o mučednících přesvědčení svého. Blaženě sledoval pokroky na poli uměleckém. S jakým zanícením mluvil o Havlíčkovi. Byl mu ideálem vlastence, jeho plamená řeč, příkladná neohroženost, smutné vyhnanství v Brixenu, zdálo se mu na nejvýše následování hodno. Konec citace. A kromě toho všeho ještě píše Heřman Epos Libuše, zpívá kde domov můj a hej Slované, přednáší báseň Já jsem Čech a kdo je víc. Mimochodem nejsem úplně přesvědčený o tom, že by žít, i když český vlastenec, považoval za svůj morální vzor Karla Havlíčka Brovského, ale co už. Každopádně, aby měl ten příběh nějakou zápletku, drama, a na závěry po naučení, tak to nemůže být jen vyprávění o hodném židovském českém vlastenci. Takže na scénu vstupuje ten jeho otec, lékař, který naopak představuje přesně ten stereotyp zrádného lakomého žida. a lakomého žide. A v jeho případě jsou jeho postoje děsně vyhrocené. A opět působí spíš jako karikatura, jakého antivlastence. Cituji. Otce, nevím v skutku, co ti Čechové chtějí. Takový nevzdělaný surový nárůdek který těšitě by se měl tím, že my Němci, i obrousiti, světu podobným učinit chceme. Vspírá se, nevděkem nás odměňuje. A o vztahu k synovi potom říká toto. Cituji. Však já dále toho bláznoství trpěti nebudu. Spálím ty jeho knihy a noviny, třeba tolik peněz jsme stály. A uslyším ještě jednou o jeho vlastencování, bez milosti ho z domu vyženu. Nechť uteček pak k těm svým Čechům. Uvidí, jak ho přivítají žida. Konec citace. No a celý tenhle konflikt mezi vlasteneckým synem a antivlasteneckým otcem se vyhrotí až do té míry, že syn v zoufalství spáchá sebevraždu. A tady je těžko posoudit, co tím vlastně chtěla básnička říct. Protože tohle myslí můžeme číst různými způsoby. Když budeme chtít být laskaví interpreti, můžeme říct, že Nováková tím chtěla říct, že zkrátka někteří Židé skutečně jsou příliš po němčení, ale že existují výjimky, jako ten mladý Heřman. A neměl bychom je teda považovat za zrádce univerzálně, ale podporovat ty z nich, kteří se vlastencování věnují. Případně to celé může být metafora že o vlasteneckých snách a německého boje proti nim, kde jsou hlavní postavy židovského původu spíš náhodou. No, protože naprostá většina židů skutečně mluvila především německy, ale reprezentují nám tady českou i německou stranu v tom příběhu. Ale když bychom si chtěli zahrát takovou malou hru a předpokládali bychom naopak u Novákové ty nejhorší úmysly. Bylo by text možné interpretovat i tak, že zkrátka Židé jako národ či etnikum jsou tak skrz na skrz po Němčení a vlasti zrádní, že když už se u nich objeví nějaká světlá výjimka, tak ji šikanují tak, až je nakonec doženou k sebe Tedy, že odpor k Čechům je u nich tak velký, že je pro ně důležitější než štěstí vlastních dětí. A to už není moc pěkné. No a Takhle, ve vypočítávání antisemitských stereotypů bych mohl pokračovat další dvě hodiny. Na Patreon jsem nedávno dával podcast o mýtu židovské krásky, který ve výsledku taky vyznívá spíš negativně, protože buď je to zrádná krasavice, typu Salomé, nebo se klade důraz na to, že mladé krásné židovky rychle zestárnou a už kolem třicítky se promění v ošklivé čarodějnice. To přímo píšou někteří tautoři. A v nejlepším případě je prostě jenom objektivizují slouží v prozách jen jako ozdoby bez jakéhokoliv charakteru a bez osobnosti. Ale poslední autorka, kterou dneska chci probrat pečlivěji, je Jaroslava Procházková, asi už nejmoc známa dáma, která v roce 1897 vydala útlou knížku Český lid a Český žid. A i tahle kniha je zajímavá především v tom smyslu, že se vymezuje proti tomu vyloženě primitivnímu lidovému antisemitismu. A mimo jiné zmiňuje i něco, co řada lidí dodnes nechápe v souvislosti s náboženskými předsudky, a sice, že Židé zkrátka nedodržují všechna ta náboženská pravidla. Stejně jako si křesťané vybírají z Bible spíš to, co se jim zrovna hodí, že? Což může být i negativní, ale i pozitivní následky. Ne asi špatně, když nějaký křesťan či Žid na desatero a zabíjí a krade, ale zase je asi dobře, když že ho, zakážeme otroctví, když Bible ho podporuje. A každopádně takové poznámky procházkové, myslím, pěkně fungují v tom smyslu, že ukazují, že nemůžeme lidi chápat stereotypně jenom proto, že se hlásí k nějakému náboženství. může se k němu hlásit z různých důvodů a stejně tak, jako máte křesťany, kteří chodí do roka jednou za rok na půlnoční, tak máte židy, kteří se tak nějak hlásí k židovství, ale kdo ví, jak to neřeší. A kromě toho tam procházková, ale třeba vzpomíná na kamarádku z dětství, která byla, Dobrého srdce, ideální, vzdělaná, šlachetná, u níž nepostřehla jsem nějakých odpuzujících vlastností, jakými odlišují se příslušnice jejího kmene. Konec citace. A tohle je zase ten úplně ukázkový příklad toho starého dobrého argumentu všech rasistů. A sice já nemůžu být rasista, protože mám černého kamaráda, a azijskou manželku. Pořád ještě totiž procházková zůstává naprosto brutálně antisemickou. To je patrné už z té citace a židy chápe jako nějaký celkově velice negativní celek, kterému sice dovoluje výjimky, jako byla ta i kamarádka z dětství, ale pořád ještě je chápe jenom jako výjimky. A taky u Procházkové nacházíme ten český antisemitský evergreen o tom, že židé jsou ve skutečnosti Němci a jsou připraveni kdykoliv zradit Čechy, jen když se jim to bude hodit a budou na tom moc nějak vydělat. No a mohl bych ještě dlouho pokračovat. Vůbec jsem se nedostal do první republiky, nemluvil jsem o Jakubu Demlovi, Obřezinovi. Ale myslím, že dnešní epizoda je už tak celkem dlouhá, takže to necháme na jindy. Nebo to téma můžeme dokončit na Twitchi. Každopádně, co jsem se dnes snažil ukázat, bylo v první řadě to, že v českých zemích byl antisemitismus zakořeněný úplně stejně jako v zemích okolních. V tom jsme nebyl žádná výjimka. S tím, že se k němu hlásili přímo či nepřímo je absolutně elity národa. I to ostatně platilo taky pro okolní země. Ale co u nás bylo specifické a historickými okolnostmi dané, bylo to, že hrozně velkou roli hrála v souvislosti s národním obrozením jazyková vybavenost zdejších židů. Že v podstatě veškeré ty antisemické debaty se táhly kolem možnosti přijmout židy za součást českého národa v tom případě, že budou mluvit česky, nebudou se považovat za Němce, nebo v první řadě Židy a až potom Čechy, a že budou aktivně vlastensky konat. A tahle debata byla, myslím, legitimní. Problém byl ale to, že lidi jako Havlíček nebo Neruda nebyli ochotní přijmout dokonce ani to, že prostě můžou být čeští vlastenci židovští. Mysleli si a ty myšlenky veřejně šířili, že Židé jsou inherentně nečestní, hamižní, že český národ zradí, kdykoliv k tomu dostanou příležitost. No. A přitom šlo myslím jenom o to, že stejně jako rasističtí intelektuálové té doby i jinde ve světě, vlastně nedokázali překonat esencialismus. Nedokázali pochopit, že někteří lidé nejednají nějak proto, že je k tomu prostě nutí společnost. Nebo obráceně, že někteří lidé jednají nějak proto, že je k tomu nutí společnost. Že to od nich vyžadují pravidla, která nenastavovali oni sami. A ne proto, že, prostě, že by takový byli od narození. Nebo to měli dané genetické, jakkoliv jinak. Nebo že by to zdědili, nedej bože, po svých farizejských předcích. A tak je myslím, problém, který máme v současnosti. Ať už se to týká antisemitismu nebo jiných form šovinismu. Co je ale na druhou stranu pozitivní zpráva, tak bych řekl, že z těch všech skutečně slavných spisovatelů bylo regulární antisemita jenom Neruda. U Havlíčka šlo spíš o antijudaismus, a Světlá Nováková nebo Čech byly spíše jen produkty své doby. A snažili se s předsudky nějak bojovat, i když ten boj třeba prohrávali. Ale i tohle je odlišovalo třeba od toho Nerudy, který se v šíření nenávisti vůči židům vyloženě vyžíval. A v tom smyslu bych skoro řekl, že český antisemitismus nebyl až tak hrozný jako polský, a německý, částečně ruský. Hm. Každopádně tady už to už dneska zabalím a víte, co máte dělat. Jestli se vám video líbilo nebo jste se něco naučili, dejte like, odebírejte, pokud ještě neodebíráte. Pište komentáře, v nich se pokud možno vyhněte nějakým antisemickým výlevům. A nezapomeňte teda na náš nový merch. Úterý a čtvrtky vysílám na Twitchi v půl sedmé o víně a krvi. A pokud byste měli potřebu nám přispět finančně, můžete to udělat na Patreonu, kde na dostanete přístup do na našeho Discordu a nějakých 50 či víc bonusových epizod. A to je pro dnešek asi všechno. A zdar!